Hlavně na Vinolest. Michal bere emigranta, už mu vylejzá, už mu utíká. Teď už ho ale nechytám, ty jo. Kde? No tady tu. Kdeže je? Pod čím? Pod baťou, vidí, odečí, tak tam bude. No, můžeš se vyhodit, jo. Mrtvej? No, nebo dělá mrtvýho zase, hajzo. Tohle mi udělal totiž už. Víš, hele, dívej. Ještě hejbe, udí s tím. Počkej, já ho vyhodím, ne? No to nevyhodíš, vole. Fuj. Dobrý. Teď je mrtvej. No, se tři to, ty jo. Mrtvý batou, ne? No tak to si děláte prdě. Tak to zrejme.